Já jsem si vždycky myslel, že Aram je takový prostředí, kam lidi chodí chillovat a většinou tam chodí hráči, kteří už nechtějí dostávat flame v solo queue, protože jsou na to moc staří, nebo jim mi to prostě uprdele a chtějí si akorát s někým zahrát a pokecat večer po práci, tak si zapnou Aram. Tak jsem si vždycky představoval Aram prostředí jako...